Ahoj lidi, vítám vás u mého 5. dílu. A mám nový mikrofon, jestli mě slyšíte líp, tak to je dobrý, protože já ho ještě ten mikrofon teďka testuju. A teď jsem před chvilkou postavil krb, teď ho chci s váma zapálit. Takový menší krbík a nevím, jestli vám bude líbit se. Já mu udělám ještě pár úprav, ještě ho dodělávám. Chtěl jsem udělat jako, že by tam byla v půlka a na tom by se jako dělalo maso. Ale to ne. Já jsem teďka chtěl vzít torče nějaký, počkej, je to tady torče na zemi. Vemu torč a mizí. Já si udělat tady takový stoleček. Jo, a teďka. Jo, mám torčku, jednu, druhá, třetí, jo. Já nechci, aby se mi tady spawnovaly příšery. Já ty torče dám doprostřed a jednu, ne jedna schopka. Když by to chtělo jednu ze strany. Jo, tak já jdu pro ní a udělám si k tomu zároveň zapojit. Tady mám nějaké železo, myslím, že tam mám vypálený, akorát, jo, mám 5 železa. Jeden steak budu potřebovat, já budu potřebovat hodně dřeva. Teďka teď jdu tam dělat design. Všechno takhle vykraftím. Budu potřebovat. Udělám takhle pár torčí. Teď si jdu udělat. Jo, nebudu stačit. Budu třeba 2. Jo. Můžeme jít. A počkej, budu teďka potřebovat flint pryč. Tohle. Teď budu potřebovat tohle. Přešaplej. Ne, sakra. Jsem vzal 2 sekerky, natěžil jsem asi, skácel jsem 4 velký stromy. A mám dost dřeva, hodně dlouho. Teďka zapomněl, že chci udělat flintu. Křesadlo. Flint, yes. Je to všechno spálí. Jo, hoří. Hoř. Podle mě jsem měl udělat komí, že to všechno tamhle se zadělává. Když jsme tu, tak co to píšeme? Yes, nevím. Já můžu zapálit oheň? Jak to? Já to asi nemám opravnění. Počkejte. Je tu VIP. Zkusím VIP, myslím, že na to mají povolení, já se jenom zeptám, jak to zapálí. Já můžu zase bedny. Jo, no, počkej, když mám v ruce křeslo, nemůžu nic. Dřevo jsem dirt, štěrk, tady mu poprvé, jo. Tohle sem hodíme, to hodíme někam jinam. Tohle hodíme sem. A ne, co jo. Počkej, co se to vypálí? To chci vidět. No, co se to vypálí? Co se to jen tak spálí, nebo se z toho něco udělá, já vůbec nevím. Co se to už udělá uhlí, nebo se to jen tak... Stone? On se z toho udělá stone? To bylo nějaký forek. Se z toho udělá stone? Tak to je novinka. Nej to od nový verze, nebo to má to jen tak tady? Počkej, tohle nechci. Já udělám nějaký židla. Čtyři židle. A ty chci... Ty dám. Hop. Ty dám. Tady za ty červený židle. Jako. Hop. Ne, nemůžu, hop, ne. To nejde. Musím dát druhou židli. A tam je takhle. Jo. Takže když půjdu, budu se koukat na ohýněk. Půjdu sem, tady se hačnu s klukama. Hop. A budu tady sedět 2.
Tady sedí 2x1, tady má jako stolek, co jsme udělali. Tady jako koukat, pojídat si, tady si nějaký kavíčko. Neměl jsem to židle dát ze strany jako. Ne, zbouráme tam ty bílý. To je takový hezčí. A jste koukali na Smusa 5. vlog. Že Smusa teďka udělal 5. vlog po hodně po dlouhý době. A prej, že bude jako díly My Little Pony na jeho webových stránkách. Já webové stránky udělám, až bude aspoň tak 50 odběrů. A či to vyhodím, to nechci, taky nechci. Lopato, počkej, to si vemu. To si hodím sem. Otevři se! Jo, žilo to sem. Lopata sem. Melou. Přesadlo taky. Křetadla se nesmí vůbec použít, to je divný. To sem. Já lidi měl včera bylo, myslím, že 10. jsem nazbíral s Lost Gamesem nějaký věci, hodně dobrý věci, jako zlato by jsem měl půl staku, železa možná celý stak, ale nějak jsem spadnul kapičku do lávy. Mě honil skeleton, tak jsem takovou